Ahoj, Aldo! Pěkně si to kolo dal. Jo, teď se přezuju a budu pokračovat. Tak. Jo. Boty, jedna, druhá bota. Tak, ještě helmu. No, tak. A kam teď poběžíš? No to já nevím, Leonko, to je podstata orientačního běhu, že nevíš, kam běžíš. Už mám mapu, jdu. Aha. Je tak, Aldo, tak se hlavně nestrať. No, a já se podívám na trénink, abych byla zase o něco chytřejší. Běhu je buzola, mapa a soustředění. Buzolu mám, mapu pro všechny případy mám taky a soustředění, tak to právě probíhá tady v Krasnicích. V krásném prostředí uprostřed lesů se běžci učí hlavně orientovat v terénu podle mapy. Potřebujeme, aby ty děti měly i takzvaně hlavu. Na mapu, hlavu na to si převíst mapu opravdu do terénu a tomu způsobit ten svůj pohyb lese a ten svůj postup lesem. Na soustředění se trénuje dvoufázově, dopoledne a odpoledne a pokaždé je trénink zaměřený na něco jiného. Odpoledne budeme běhat okruhy, krátký, tříkontrolový a úkol toho tréninku je jednoznačný. Musíme se snažit běhat rychle, to za prvé. Budeme se snažit běhat hodně přesně mapově. Je to těžší trénink než dopoledne, ale je kratší a intenzivnější. Běháme různé tréninky a různého typu. Některé jsou okruhy, které jsme běželi dneska. A dneska dopoledne jsme běželi krátkou trať. Krátká trať je třeba 2,5 kilometrová. A okruhy jsou většinou třeba 3-4. Ať krátká trať nebo okruh, základem úspěchu je umět se zorientovat. V čase i v prostoru. Tak výborně. Buzolu mám, mapu taky, ale teda jsem stojelen. Asi si najdu nějakou kamarádku, které se připojím. Ha. Holky, je tu někdo? Jo. Kardo, poběžíme spolu, jo? Tak jo. Výborně. Prosím tě, jak máme začít? Tak nejdřív si vezmeme buzolu. Jo. To je tohle, jo. A tady jsou dvě šipečky. Bílá a červená. Červená ukazuje na sever. A tady máme u kontrol jednotlivý čísla a ty si musíme otočit na sever. Jo, takže takhle? Aha. Jo. A běžíme kudy? Po těch černých čárách a to jsou cesty. Jo. Takže musíme tam a doprava. Tak běžíme? Uh-huh. Tak jo. Jednotlivé trasy s kontrolami se připravují dopředu. Roznáším kontroly pro ostatní děti. Musím najít správné místo, kde ta kontrola má být a rozhodnout se podle popisu, který máme určený na mapě, kam, na jaký nějakou část třeba toho objektu tu kontrolu umístit. Běžci potom dostanou mapu s označením jednotlivých kontrol i pořadí, v jakém je mají hledat. Kardo, tady je kontrola! Tady máme průkazku a musíme kontrolu orazit. Jo, tak to máme a teď běžíme dál? Mhm. Tak jo, kudy? Takže asi rovně na cestu a po cestě. Jo. Za minutu startujete. Vybíhá se v časových intervalech. Občasné zmatkování k věci také patří. Když je nejhůř, poradí se správným nasměrováním trenér. No, nejsležitější asi na to orientace nebo mapování. To mi moc nejde. Je správně, akorát se řídit mapu. První, co se řídit mapu. Ještě se učím a teď jsme probírali hodně, když jdu do kopce nebo když jdu z kopce, jak to vypadá na mapě. Ale dneska se mě teda ty okruhy vůbec nepovedly. No, není moc namáhavý, ale občas mě to nejde a pak se unavím. I takové tréninky se ale počítají, protože chybami se člověk učí. To je
řeknu vám, že ideální je mít kromě mapy a buzoly taky svého osobního průvodce. Díky, Kardo! Teda ale, nevím, co ten Alda sám takhle v lese...